Hold up. Zdarec všichni, dnes je 17. května a svátek slaví Aneta. Takže všem Anetám, Anetkám, Ančím všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Gizely, takže i všem slovenským Gizelám přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například česká zpěvačka Markéta Konvičková, nebo také irská zpěvačka Eňa, a nebo také zpěvák ze skupiny Iron Maiden Paul Di'Anno, takže i jim dodatečně přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Anetám a Gizelám a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!